Dobrý večer, vítám vás u sledování nejoblíbenější loterie v zemi. V dnešním Super Jackpotu Sportky na někoho čeká rovných 38 milionů 800 tisíc korun. Tak a jste to právě vy. Jako vždy budeme losovat za přítomnosti státního dozoru a notáře. A v prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. Tím prvním je číslo 23. Následuje sedmička, 24, číslo 31, 37, 30 a dodatkové číslo 21. Následuje druhý tah. A v neděli 18. května v něm losujeme tato čísla. 9, 22, 37, 45, 8, 16 a dodatkové číslo 5. A zakončíme hrou šance. Než se dozvíme výherní šestičíslí, musíme míčky pořádně promíchat. A už ho vidíme, 703 910. V tabulce předpokládaných výher vidíme, že máme nového milionáře, gratulujeme moc. Příště budeme hrát o super jackpot 42 milionů 600 tisíc korun. A pozor, od zítřka dochází k úpravě hry Sportka, takže milionářem se budete moci stát už ve druhém pořadí. A ti z vás, kteří si vsadí plný tiket, čeká ještě něco navíc. Hezký večer.